za pozvání. Já jsem naposled v Bartolomějské ulici vstoupil do některého z domů. Naposled jsem v Bartolomějské ulici vstoupil do některého z domů, do toho dobře známého, v roce 1988. Na pozvání zcela jiných hostitelů než jste vy, takže je to samozřejmě podstatně příjemnější takhle. Děkuju, že jste se takto rozhodli tady trávit chvíli na téma židovství v 21. století. Když jsme si to téma domlouvali, protože to bylo na mě, tak já jsem zvolil tento název, protože tak jsem usoudil z těch programů, které tady máte, že by bylo dobré říci nebo snad promluvit v takovém nejširším možném rámci. A to mi to slovo židovství umožňuje. Dnes židé nejsou jenom těmi, tedy, kteří žijí svou víru. Například členy židovské obce v Praze, což, nebo obecně vlastně svým způsobem by mohli být třeba i ateisté, což asi není moc představitelné, že by členy křesťanské církve byli ateisté, ale možné to je, protože židovství není jenom fenomén náboženský. Takže já jsem přemýšlel vlastně, jaká témata pod to židovství a takto nejen v tomto století, ale už dříve bylo, tak vlastně to vidím, že se to rozpadá na prožívání té židovské, vlastně jakým způsobem židé prožívají svou identitu. Je to možno, nebo tak alespoň já to vidím, jaksi ve smyslu teda opravdu judaismu, to znamená jaksi nábožensky, a to je ještě potom různým způsobem rozčleněno. Zcela jistě pro židy je významným identifikačním prvkem a významným prožitkem vlastním fenomén Shoah, neboli taktéž holokaust. Zcela jistě je to existence státu Izrael. A když budu mluvit, řekněme, o tom společenství, kterém my zde žijeme, čeští židé, tak je to potom ta jako čtvrtá, bych řekl, je to ta situace židů v diaspoře. A to není tak, že by bylo jedno, nebo druhé, nebo třetí, nebo čtvrté. Často to bývá všechno dohromady. No a někdy ještě, a to bychom našli ještě mnoho dalších skupin, to je takový téměř taková oblíbená diskusní disciplína, jak se židé identifikují a čím je kdo židem. A to se nemíní podle nějakých klasifikačních jaksi kritérií, ale spíš o vlastní prožitek. Já začnu teda tím judaismem. On judaismus, samozřejmě o tom si můžete strašnou spoustu knih přečíst a zcela jistě o tom už spoustu víte, ale já jsem se na to pokusil jít trošku snad z jiného úhlu. Existuje 13 článků víry, které formuloval Moshe ben Maimonides, což byl židovský významný kodifikátor středověký. A těch 13 článků víry, vlastně to je v každé modlitevní knize hned na začátku, a ty vypovídají vlastně o zásadách, tedy judaismu. Pokud by se někdo chtěl zeptat vlastně, tak na čem ten judaismus vlastně stojí, tak je, myslím, docela dobře možné z těch 13 článků víry vyjít. Hned je ale třeba říct, že ono by jich možná mohlo být víc než 13, anebo taky méně, protože tady je důležité to číslo 13. Číslo 13, hebrejsky echad, jeden, dává číselnou hodnotu 13. Čili tady vlastně je to 13 punktů, které se slévají do vyjádření totality tohoto světa, jedinosti tohoto světa. Nicméně, jaké ty články jsou? V těch Maimonidových článcích víry je Bohu stvořiteli věnováno prvních 5. A těch je, že existuje stvořitel, je jeden, je netělesný, je věčný a jenom k němu je třeba a možno se modlit. Takže to je 5. Nicméně, dále
Židé mají za to, že stvořitel se nestahuje ze světa s dokonaným aktem stvoření. Židovská tradice má za to, že vlastně stvoření nikdy neskončilo. Že stvoření stále pokračuje v našich činech. Člověk je zde spolupracovník na božím díle, to dílo nikdy není skončeno, to dílo se stále rozvíjí. Čili v tomto okamžiku Bůh dál pečuje o svá stvoření, jak na úrovni národů, tak jednotlivců, čili je to též osobní Bůh. A ten 10. a 11. článek z těch 13 Maimonidových postulátů říká, že Bůh zná jednak všechny lidské činy a myšlenky, ale že též odměňuje a trestá. Čili na jedné straně Bůh transcendentní, jenž je ve své svatosti v našem světě nebo nám do určité míry skrytý, ale současně je to Bůh imanentní, ve světě věčně přítomný, to vyjadřuje koncepce šechiny, boží přítomnosti, ale to je spíš na okraj. A dále. Tento Bůh je samozřejmě stvořitelem všech lidí bez rozdílu. Není naprosto žádný rozdíl, muž, žena, ať se kdo narodí kdekoliv, všichni lidé jsou si rovni. Taky základní požehnání, těch požehnání je poměrně hodně, ale vždy se tam mluví požehnán buď boži, králi světa. Králi světa, to znamená všech lidí, všech lidí. Nicméně židé mají za to, že Bůh má k lidu Izraele, teďka v této fázi, když budu používat slovo Izrael, tak je zřejmé, že mluvím v náboženském slova smyslu o společenství, teda Izraele, že Bůh má k lidu Izraele zvláštní vztah. To v té židovské koncepci neznamená, že by se snad židé domnívali, že, jak jsem řekl, že Bůh není tedy stvořitelem všech lidí bez rozdílu, ale tím se vlastně říká, že tento vztah je dán specificky ve smyslu Boha zákonodárce k židovskému společenství. Jo, to ne, děkuju. Čili v těch Maimonidových 13 článcích víry to vyjadřují výroky, které se váží k Tanachu. Tanach je označení hebrejské Bible. Židé nemluví o starém zákonu, protože na něj nenavazuje zákon nový. Židovské označení pro hebrejskou Bibli, která odpovídá, byť ne pořadím knih úplně, ale v zásadě ten kánon odpovídá tedy starému zákonu, tak židé proto mají označení Tnach, Tora, nevím, Ketuvim, čili Tora, proroci a spisy. A k tomu se váže ty další články Maimonida, která říkají, že slova proroků jsou pravdivá, Mojžíš, že byl největší z proroků, Tora, pět knih Mojžíšových, základní tedy věroučný text judaismu, čili ta Tora je, kterou dnes židé užívají, kterou čtou, kterou se inspirují, je táž, kterou Bůh předal Mojžíšovi a konečně, že tato Tora nikdy nebude změněna. To jsou články, které se týkají tedy řekněme učení a vztahu Boha k Izraeli. Tady bych se zastavil u jednoho spojení, které často se užívá, ale bývá zavádějící, totiž o Židech jako o vyvoleném národu. Když s tím se možno setkat hodně často, v židovské modlitbě vlastně to takto ani přesně není. Tam se vyskytuje spojení Am Segula, což je národ oddělený nebo jaksi jakoby vybraný, ale vybraný ne ve smyslu jakoby elitní, ale ve smyslu prostě daný stranou. A já to, nebo nejde o to, jak já to chápu, ale je zcela zřejmé, že toto spojení jednak má, pokud ho by i někdo použil, to vyvolený národ, tak je to spojení, které má platnost pouze v náboženském slova smyslu, v žádném případě ho nelze transponovat do nějakých politických a jiných souvislostí. To už vlastně samo o sobě je určitou zlovolností. V žádném případě to neznamená, že by si snad židé nárokovali jakousi zvláštní, no, když slyším vyvolený, tak někoho může napadnout, si řeknout, on je nadřazený, on si myslí, že je lepší než my ostatní. Čili toto v žádném případě v tomto není.
Jedna, která znova poukazuje na to spojení, ten národ oddělený, tím se míní k boží službě. A já tady je to jediný citát, který si dovolím z druhé knihy Mojžíšovi, tam je psáno, 19. kapitola 4 až 6. Sami jste viděli, co jsem učinil Egypťanům, že jsem vás nesl na křídlech orličích a že jsem vás přivedl k sobě. A nyní, budete-li poslouchat můj hlas a budete-li zachovávat mou slovu, budete mi zvláštním majetkem, zvláštní majetek, to je to segula, to je ten oddělený, mezi všemi národy, to je, ty národy v tomto smyslu je tedy slovo hebrejské goj, neboť mně patří celá země, vy však budete mi říši kněží a národem svatým, neboť mně patří celá země. Čili, když si vezmete tuto, tady je to prostě jasně řečeno, že tato citace naznačuje podmínku, prostě budete-li, pokud toto budete činit, tak mě budete, pokud to nebudete činit, tak ne. To není jakýsi vlastně biankošek, který tak vás jsem si tak strašně oblíbil a teďka prostě se budete těšit prostě blahu a radosti tohoto světa. Upřímně řečeno, v židovské modlitbě se také objevuje spojení Ol Malchut Shamayim, břímě Božího království. Čili tuto vyvolenost, jestli to teda to slovo, nebo tu oddělenost, pokud tak chápejme tedy tak vlastně, že jsou to ti, kteří nesou. A že to vlastně na jedné straně teda zcela jistě z židovského hlediska na jaksi víry je to privilegium, ale na druhé straně je to taky velký závazek a za ten závazek Židé velice zaplatili. O tom není nejmenších pochyb vlastně, že toto není něco prostě, co jaksi jakoby bylo bez nějaké zaplacené ceny. Ta vyvolenost v judaismu, pokud teda bych se držel toho slova, je zpěta s odpovědností společenství Izraele a to je nejdramatičtěji vyjádřeno potom třeba v bohoslužbě Nového roku a Dne smíření. Čili když mluvíme o judaismu, tak toto je jedenáct těch článků víry a ještě dva řeknu potom v trošku jiné souvislosti. Čili budeme-li dále, tak to, co je důležité, že jestliže takto Židé definují svůj vztah ke stvořiteli, tak velice záleží na tom, jak vztah Bohu člověk prožívá, zda v čase, anebo v prostoru. To je, o tom má velice krásnou knihu Abraham Joshua Heschel, židovský filozof, jmenuje se to, tuším, Stavitele chrámu. A to, co je možno říct, že vlastně judaismus, ta každodenní praxe, je prožívání v čase víry, je to posvěcování všednosti, vlastně jakoby zduchovňování materiálního světa. A to je vyjádřeno rytmem náboženských svátků a dalších zvyklostí. A to je, řekl bych, jedno z tajemství, pokud se to tak může říct, proč se domnívám, že Židé vlastně obstáli navzdory tomu, že celá dlouhá staletí byli minoritou, která byla v opovržení většinové společnosti, která byla na okraji společnosti, která byla vystavena nejrůznějším jaksi diskriminačním nařízením a přesto vlastně bez vlasti, řekl bych, bez moci, přesto toto společenství obstálo, protože tam právě ten Joshua Heschel na jednom místě krásně píše, že vlastně ten chrám jeruzalemský je možno zničit, ale pokud ten chrám má člověk v srdci a ten chrám neustále oživuje novou a novou bohoslužbou, tak prostě toto může zaniknout jedině tehdy, když takový člověk umírá. Ale do té doby ne. Ten rytmus svátku je dán šabatem, šabat prostě nejvýznamnější svátek, troufnu si říct, každý tedy pátek večer začíná, potom jsou tedy svátky další, Pesach, Šavur, Sukot, Nový rok, Den smíření, Purim, Chanuka, prostě svátku je celá řada, ale vždy je tam velice prostě zvýrazněn právě ten rytmus času a současně ten židovský rok je navázán i na cyklus přírodní. Nicméně, není to vlastně jenom, ty svátky samozřejmě nejsou jenom v této rovině, protože to, co bych připojil teda ještě k té charakteristice judaismu, teda jednak vedle toho, tak jak Židé chápou stvořitele a svůj vztah ke stvořiteli a ke světu, a
to prožívání teda tohoto vztahu v čase, tak si myslím, že je velice důležité, že to současně je spjato s ideou svobody. S ideou svobody, protože jen člověku je dána svobodná vůle, schopnost rozlišovat, volit dobré, zlé, tím má tedy odpovědnost za tento svět, je vlastně zavázán udržovat ho svými dobrými činy. Ne nadarmo se vlastně taky o judaismu také někdy hovoří jako o etickém monoteismu. A ono to je možno doložit velice pěkně na tuto ideu na svátcích, nebo těch základních poutních svátcích, které jsou popsány v Tanachu. První je Pesach, svátek vysvobození z egyptského otroctví. Tento svátek je svátkem prostě svobody. Člověk není v okovech, člověk nad sebou nemá prostě žádnou moc, která si ucho uzurpuje. Člověk se může rozhodovat sám za sebe. To je svátek Pesach. Ale tato svoboda není úplná. Kdyby bylo to jen tak, že člověk momentálně není jaksi ve vězení, a řekl bych tak, a teď se prostě mohu rozhodovat, jak mě napadne, tak z židovského hlediska toto je málo. Na ten svátek Pesach navazuje svátek Šavuot. Slovo Šavuot znamená týdny, a to proto, že se o to svátku Pesach počítá 7x7 týdnů, je to 49 dnů. 7x7 týdnů. 7 týdnů, a jak si já jsem řekl? Ty jsi řekl 7x7 týdnů. Aha, ne, tak 49 týdnů to není, já se omlouvám. Ano, je to 7x7 dní, ano, tak pardon, ale samozřejmě tak jsem to myslel. Prostě 49 dní a 50. den je svátek, 50. den je svátek Šavuot. To, co je důležité ale, že těch 50 dní se počítá takzvaný omer. To znamená, říká se, dnes je první den omeru, druhý den omeru, třetí den omeru. Vlastně tady symbolicky vzniká takový most v čase mezi svátkem Pesach a Šavuot, a to jenom proto, že ten svátek Šavuot vlastně je svátkem darování Tóry. Čili to je duchovní vlastně svoboda, které se člověku dostává. A tím propojením toho svátku Pesach se Šavuot, tak to se vlastně říká, že ta cesta z té fyzické poroby je to cesta k osvobození ducha, a to patří k sobě. Pokud toto není propojeno, pokud člověk takto vlastně není, řekl bych, poučen přímo, pokud člověku není dán tato inspirace a tento návod, tak ta svoboda sama o sobě mu k ničemu není. Taky to vysvobození z Egypta v té židovské tradici není dáno kvůli tomu, že by Židé tak velice úpěli v tom otroctví a dále, ale právě s tím, že mají směřovat k Tóře, že mají vlastně potom nést její světlo. A na to navazuje třetí svátek, a to je svátek Sukot, svátek týdnů. A to je vlastně svátek, který už souvisí s cestou teda do zaslíbené země. A v tomto okamžiku ten člověk, obdařený svobodou fyzickou, poučený vlastně o tom, jaké je jeho místo v božím světě, tak na této cestě má osvědčit, že je té svobody hoden. To je vlastně princip svátku Sukot, kromě dalších symbolických souvislostí, rovnosti všech lidí. A co je zajímavé, ten svátek Sukot vlastně také je jaksi vizí potom sjednocení, tam je obsažena v něm tedy modlitbě vize sjednocení vlastně všeho lidstva. Čili ta idea svobody, vlastně to bych řekl jako třetí významný komponentu v tom židovském sebeprožívání náboženském. Tady do toho také vlastně samozřejmě, když mluvíme o dobru a o dobrém a zlém, tak možná se tady je možno zmínit tedy i o tom, co Židé považují za hřích, jestli to tak možno říci. Je několik vlastně i různých výrazů pro toto slovo, ale v zásadě hřích je chápán jako porušení smlouvy mezi Bohem a člověkem. Prostě je to narušení jednoty tohoto světa, co je vlastně v tom ale zase zajímavé, že náprava vlastně tohoto zlého, to znamená prostřednictvím pokání, zase vede tedy k obnově světa, takže i v tom zlém je skrytě obsaženo už dobro.
jako z hlediska židovského, to, že ve světě je zlo, to není jakési nedopatření. To je podstata tohoto světa. To není, to není vada na tomto v tomto stvořeném světě. To je zadání pro člověka. Člověk, tak se hovoří o tom, že člověk je spola anděl a spola zvíře. A vlastně on má vždy, prostě on má tu možnost rozhodovat se správně. A když se bude rozhodovat správně a dobře, tak to bude dobré pro něj a bude to dobré pro jeho bližní a bude to dobré pro celý svět. A pokud tak činitele nebude, tak má bohužel i ničivou moc pro tento svět. Ta moc, která je člověku daná, je absolutní. V tom, a to jsme zase zpátky u toho, co jsem říkal, vlastně, že to stvoření stále pokračuje. Že prostě to stvoření není skončeno, ale pokud člověk by špatně činil, tak vlastně ten svět může si velice i špatně dopadnout. No a ta cesta, a to už je poslední komponenta, kterou bych tady k tomu ještě dodal, ta cesta, ještě snad jednu poznámku, to, že když mluvíme o dobrém a zlém, vlastně, tak řekl bych pouhá, a to je, ono je to hodně, kéž by to tak bylo, ale pouhé jaksi slušné, mravné etické jednání, to ještě samo o sobě jakoby nebylo dost. V jednom midraši se píše, že slušnost a mravnost byla ještě před Tórou, čili ještě před Božím zákonem, že to je vlastně něco, co je člověku imanentní. Maharal Rabbi Lev na jednom místě mluví o tom, že je cesta pravá a cesta dobrá, a cesta pravá je cesta slušnosti, to znamená, že se dobře k sobě chováme, což je samozřejmě, nebo můžeme předpokládat, že je to dobré i jaksi z perspektivy vyšší, ale jestli to byla cesta dobrá, tak o tom už nerozhodujeme my. O té cestě dobré my můžeme rozhodnout sami. To znamená, my víme to, co máme v rukou, ale jestli to v konečném součtu nakonec byla cesta dobrá, to už vlastně nás přesahuje. A v každém případě ta cesta, a to je ještě další asi komponentu, kterou bych zasadil do charakteristiky judaismu, ta cesta má cíl a má smysl. To není vyjádřeno jen tím směřováním do zaslíbené země a podmínkami, které souvisí, tak jak jsou v Biblii popsány pro žití v té zaslíbené zemi, pro společenství Izraele. Ale je to tak, že vlastně zde je to náznak směřování k věčné, dokonalé jaksi harmonii a souladu. A to je idea, která je obsažena v hebrejském slově šalom. Šalom, ano, říká, je to pozdrav, šalom aleichem, mír s vámi. Šalom nicméně není opak války. Šalom to není tak, jako jenom, že se bezprostředně prostě nebojuje. Jako jo. Ten kořen je to šlm, to je šalem, to je úplnost, dokonalost, šlemut, prostě. To je vlastně jednota všeho živého před tváří Hospodina na konci dějin. To je vlastně navrácení toho rozbitého světa jeho původní jednotě a to je vlastně vrchol, nebo měl by být vrchol snažení lidstva. A tady se dostávám k těm posledním dvěma teda punktům těch Maimonidových článků víry, že ve dnech Mesiáše, nebo ta víra v Mesiáše a s ní spjaté přesvědčení o skříšení mrtvých, čili víra, příchod Mesiáše a skříšení mrtvých, to jsou poslední teda články z těch Maimonidových 13 článků víry. Čili kdybych vlastně se mi někdo zeptal takhle v kostce, co je judaismus, tak bych mu to řekl asi takhle a snažil jsem se o to velice stručně, protože se ještě chci dostat k těm dalším částem, tak jak jsem to naznačil, že vlastně to židovství dnes není jenom judaismus. Snad ještě by bylo dobré, zvlášť v tomto prostředí, zmínit vztah židovství k jiným náboženstvím nebo k jiným cestám. Židé, vlastně v židovské tradici je toto vyjádřeno takzvanými sedmi zákony synů Noacha, tedy to je ten biblický Noach, je to v Talmudu takto uvedeno. A Židé mají za to, že ti lidé, kteří dostávají těmto sedmi zákonům, takže mají
teda v té terminologii židovské, že mají podíl na budoucím světě. Podíl na budoucím světě je vlastně obrat pro spásu, jestli je to tak možno říci. A těch sedm článků, těch sedm zákonů jsou tyto. Co je snad zajímavé, že židé vlastně, nebo mezi ně vůbec nepatří požadavek, aby někdo věřil v Boha. Ty první dva zapovídají pouze blasfemii a modloslužbu. Čili řekl bych aktivní vystupování proti víře, aktivní vystupování nebo znehodnocování tohoto božího světa. Třetí ten zákon je, vám může přijít zvláštní ve své konkrétnosti, je to zákaz požívat maso z živého zvířete. Toto je označení, vlastně je zde zřejmé tedy, že to je zapovězení jakékoliv krutosti, je to vůči zvířeti, čili i vůči tvoru, tedy, který jakoby byl pod člověkem, je v tom obsaženo vlastně respekt ke všemu živému. To je podstata tohoto zákona. Potom ten čtvrtý je, že společenství lidí, kteří tedy mají takto podíl na budoucím světě, musí být společenství, které má zákon. V tom společenství musí být nějaký zákon. To nemusí být, ale zákon, který je zákonem, ne z vůle. Musí to být zákon, musí být jasné, co se smí a co se nesmí. A potom už jsou tři punkty, které jsou obsaženy v desateru. Nezabiješ, nesesmilníš a nepokradeš. A z hlediska židovského, ti lidé, kteří tomuto dostávají, tak jsou na tom, mají ten podíl tedy na budoucím světě, jejich cesta je pravá, v žádném případě není možno ani žít, nemůže říct vlastně, který tedy má za to, že tedy žije ve smlouvě a že má tedy zvláštní povinnosti, nemůže říct vlastně, že je na tom lépe než tito lidé. Také židovství není misijní, židovství dokonce tedy přestup na židovství je poměrně obtížný, protože co je možná překvapující, ale ten, kdo chce konvertovat k židovství, což je možné, tak minimálně v tom tradičním společenství je to záležitost nejméně 3 let, přičemž ten, kdo ho na tu konverzi připravuje, což tady rabín, tak jeho povinností je toho adepta během těch 3 let nejméně 3krát vážně, důrazně a argumentačně silně od toho odrazovat. Odrazovat proto, protože aby si ten člověk uvědomil, do čeho vstupuje, že si spíš může vlastně, eventuálně, že si může vlastně zkomplikovat život, což nemusí, protože i kdyby nebyl žid a i kdyby prostě žil třeba jenom tak, jak jsem se zmínil, tak vlastně z hlediska židovství vlastně není vůbec žádný rozdíl. Toto jsou zásady, ano, je Tóra, je Talmud, což je rozvedení potom tedy Tóry do zákonu, to je zákon psaný a Talmud je ústní tradice Izraela, která byla potom později, která byla písemně fixována. Je možno, samozřejmě, mohli bychom jít do podrobností, není třeba, nicméně je třeba vědět, že vlastně to židovství vlastně v té tradiční podobě, které bylo vlastně celá staletí takto, a nakonec i ta tradiční podoba toho židovství se zachovává určujícím způsobem a silně dodnes, tak není už ale jediná, protože od emancipace a reformy, což vlastně je počátek od Velké francouzské revoluce a u nás tedy josefínské reformy a roku 1848 a plná emancipace roku 1867 s prosincovou ústavou, tak od toho okamžiku, a vlastně to jsme také v době židovského osvícenství haskali, tak v tom okamžiku vlastně také to židovství se začíná proměňovat. Proč?
Protože Židé, kteří byli chápáni prostě jako jednolitá skupina, a znovu říkám vlastně opovržení hodná žijící, odděleně od ostatního obyvatelstva, které nesměli vlastnit půdu, směli vlastně se živit jenom tedy ve vlastním společenství, k tomu zde byl ten peněžní obchod, k tomu jedinou poznámku, to nebylo tak, že by si Židé řekli, tak my tedy nepůjdeme na pole, tam prostě je ta těžká práce a my budeme tedy vlastně směnárníky. Jak říkám, oni nesměli vlastnit půdu, oni měli zákaz většiny povolání a současně byli na tom území takovou jako trpěnou minoritou, která za svůj pobyt musela od středověku, u nás vlastně ten první takový precedent jsou statuta Judeorum Přemysla Otakara II., čili za ten svůj pobyt musela platit. Vyšší daně než kdokoliv jiný. I v té středověkých poměrech a i později vlastně ten peněžní obchod, to znamená úvěr, půjčka, úpis, to bylo něco, co tak jistě jsou mezi vámi ekonomové, prostě to i v těch středověkých poměrech prostě bylo jaksi nezbytné. Křesťané toto nesměli dělat, u nás teda je třeba říct jen do husitských válek, potom už ano, nicméně toto nesměli dělat, protože bylo to považováno za nehodný způsob obživy, čili toto bylo jaksi dáno Židům, kteří pro něž to byl vlastně současný jediný způsob, jakým vlastně mohli dostat těm daním. Tím se vlastně to opovržení vůči nim ještě zvýšilo, protože nejen tedy, že byli jaksi v opovržení jako ti, kteří asi nejstriktnější formě, kteří byli nahlíženi vlastně jako ti, kdo zabili živého Boha, ale současně vlastně se stali věřiteli, no a ten dlužník toho věřitele nikdy nějak zvlášť nemá rád. Čili oni byli v takových vlastně dvojích kleštích, nicméně ta emancipace toto uvolnila a v okamžiku vlastně, kdy Židé tedy mohli potom jít do běžného života vlastně a současně tedy judaismus nebo ten tradiční judaismus prochází tou osvícenskou reformou, tak se objevují v rámci judaismu potom hlavně tedy v 19. století nové směry. Takže když se dneska podíváte na ten židovský náboženský svět, tak tomu tradičnímu judaismu se říká ortodoxní. Ale z hlediska židovského vlastně to ortodoxní, no je to tradiční. A kromě toho vlastně máte liberální, reformní, rekonstrukcionalistický. Prostě je to spousta směrů, které, řekl bych, se liší konzervativní, to jsem zapomněl, zatím tradičním je konzervativní první, které se liší, řekl bych, mírou striktnosti v dodržování zákona, přičemž je třeba ještě zase říct, že jsou zase skupiny, některé třeba chasidské skupiny, které si i k tomu tradičnímu judaismu ještě vlastně přiberou striktnější pravidla. Takže potom ta škála je poměrně široká. Diskuze o tom, kdo je správný žid náboženský, je nekonečná a někdy bývá i poměrně ostrá. To tak tam prostě židovském společenství je. Jo? On je na to i taková ta já nejsem žádný vypravěč anekdot, ale tohle to je jenom jaksi na doplnění, jak najdou jednoho žida, který ztroskotal na pustém ostrově a je tam sám. Když ho tam najdou, je tam jediný prostě člověk, ale jsou tam dvě synagogy. A oni, ti zachránci mu říkají, no proč tam má dvě synagogy? A on říká, no do té druhé v životě nepůjdu. Něco to prostě charakterizuje v tomto ohledu. No, ale ono to jde ještě dál, protože máte zde teda, a to už je dnešní svět, to už jsme v tom 21. století, že i v Praze, tak zde máte tradiční společenství kolem staronové synagogy, rabína Sidona, ale máte zde ještě opravdu chasické, ještě vlastně teda opravdu takové fundamentální hnutí Chabad, což jsou chasidé vlastně ze Spojených států v zásadě, a máte zde konzervativní společenství Beit Praha a máte zde liberální společenství Beit Simcha.
Prostě, čili je zde, a každý prostě se posuní. Někteří by v životě na šabat prostě nic nerozsvítili, ani, protože se nemá rozdělávat oheň, a tak je to, potom Talmud to aplikuje vlastně, teda to je podle Talmudu, a pak je to aplikováno později vlastně i na elektřinu, a jiní zase jaksi nevidí nic špatného vlastně na tom, když prostě na šabat si jdou zajezdit po krátké modlitbě na kole. Jako jo, prostě ta škála je poměrně široká. Ale toto má počátek v 19. století a v té době, protože v té době se vlastně židovství stává volbou, nebo možností volby, protože do té doby, do emancipace byla uzavřená židovská komunita, ta komunita musela platit daně, vlastně byla vůči tomu panu, vůči té moci světské, vystupovala jako jeden celek. Jeden celek měla svou vlastní strukturu. Když to emancipovaní Židé od toho roku 1867 jsou již plnoprávní občané jako kdokoliv jiný, každý vystupuje sám za sebe a on už má možnost volby. Někteří, to přinášelo vlastně ta možnost toho začlenění do toho světa velkého, byla u mnoha Židů spjata s tím, že se třeba rozhodli pro křest. Protože měli za to, že vlastně bez toho nikdy nebudou přijati. Jiní volili třeba to, že vlastně, ale to už bylo, to už spíš teda opravdu konec 19. začátek 20. století, tak vystupovali z židovského společenství. To znamená, že byli sekulární. Čili to už je další. A toto členění vlastně to samozřejmě pokračuje. Čili dneska, když mluvíme o Židech, tak samozřejmě v žádném případě není možné si myslet, že to židovské společenství u nás nebo kdekoliv ve světě, že je primárně náboženské. Je náboženské do značné míry. Máte sekulární Židy, kteří prostě o židovství, o tom, co jsem tady povídal, tak v životě neslyšeli a nemají, a ani je to nezajímá, je jim to, řekl bych, zcela ukradené, žijou si dobře i bez toho. A toto ještě vlastně má jednu vrstvu. Protože od okamžiku, která má jaksi dopad až do dneška, pořád to vracím k tomu 21. století, protože část židů vlastně přistoupila na to, protože původně teda to společenství bylo náboženské, že vlastně ta smlouva je taková, ta společenská smlouva je taková, že když opustí judaismus, ať již příklonem ke křesťanství, nebo vlastně úplně, prostě nebo i kdyby to měl být ateismus, takže vlastně se stávají plnohodnotnými, ale opravdu úplně plnohodnotnými členy té majoritní společnosti, k níž se chtějí asimilovat. Asimilovat, to znamená, a to je vlastně podle toho hesla, které bylo na začátku Velké francouzské revoluce vůči Židům, tak se říkalo, jako občanům pro ně všechno, jako Židům nic. Znamená, pokud vlastně židovství nebo judaismus opustí, mohou očekávat vše. Pokud ne, musí současně si být vědomi, že stále budou nějakým způsobem čelit určitým potížím. Takže ten asimilantský proces samozřejmě se mu lépe dařilo v té části Evropy, kde byl ten poměr vůči Židům vstřícnější, což je zcela jistě to byla střední Evropa, nebo to bylo, já nevím, Německo, Rakousko, Francie, tady, ale to je třeba, to ale je velice důležité, že na jednu stranu vlastně, jak Židé byli opravdu emancipováni, ale současně to vyvolalo vlastně silné antisemitské tendence. O antisemitismu, můžeme mluvit o antijudaismu dříve, o antisemitismu právě až od toho 19. století, protože to je vlastně, samozřejmě ono to nasedá třeba na některé dřívější antijudaistické předsudky, ale jsou to vlastně potom už ty protižidovské stereotypy jsou nové. Ty už nejsou v zásadě jenom náboženské, jaksi, ale jaksi kupí se třeba kolem, to byla velké téma, židovská moc a spiknutí především a manipulace, a tak dále, ale to do toho já jít nechci. Já tím chci pouze říct, že ta asimilace
nebyla úplně čistá, hladká. Tady je zajímavý fenomén v českých zemích, a teda i na Moravě, teda míní Čechy a Morava, že vlastně zde vzniklo česko-židovské hnutí v polovině 19. století. Pozoruhodný fenomén. Protože vemte si, vlastně, že tedy zde jedno etnikum, skupina Židů, vlastně v okamžiku, kdy jsou emancipováni jednoznačně způsobem, který je vedl k němectví, nezapomeňme, že ty josefínské reformy byly opravdu orientovány tak, aby Němci optovali, teda, pardon, aby Židé optovali pro němčinu. Židé museli chodit do státních škol, ale ty školy byly německé. Židé museli si zjistit německá jména. Pokud se chtěli ženit tak a vdávat, museli skládat zkoušku z němčiny. Veškerá dokumentace, vše, co bylo k jakémukoliv obchodu, podnikání, všecko muselo být v němčině. Nakonec snad by bylo i pochopitelné, když si člověk řekne, no tak vlastně, když jsou zrovnoprávněni, tak vlastně jdou k těm, vlastně, kteří jaksi umožňují větší naplnění vlastně jejich tužeb. To znamená větší pozici, silnější pozici ve společnosti. A přesto zde vzniklo to česko-židovské hnutí, které vlastně se přiklání k tomu probouzejícímu se národnímu hnutí českému. Cílem česko-židovského hnutí bylo nejprve, aby Židé postupně začali chodit do českých škol, což se podařilo, ale pravda je, že to česko-židovské hnutí utrpělo strašnou ránu Hilsnerovou aférou, protože ta Hilsnerová aféra pro to česko-židovské hnutí, nebo pro mnoho jeho stoupenců, to byl důkaz, že vlastně se asimilovat úplně nelze. Ale v každém případě v českých zemích Masarykova první republika byla považována pro asimilanty za naplnění, absolutní naplnění prostě všech jejich cílů, všech jejich představ, že oni jsou plnoprávnými občany té Československa, této země. Vlastně není zde žádná diskriminace, byla také židovská národnost. A pro mnohé z těchto lidí potom válka byla strašným překvapením, vlastně, když se teprve tehdy, ne že by to nevěděli, ale když jim někdo prostě teprve tehdy řekl, vy sem do této země nepatříte, vy jste Židé. I když si to myslíte, že ne, tak jste Židé, jste jiní. Půjdete z tohoto společenství ven. A proti tomu, s tou emancipací v zemích, které, já nevím, tady jde především o Rusko a Polsko, tak vlastně po Dreyfusově aféře, když tedy se rodí sionismus, tak vlastně zase v těchto místech, kde ten antagonismus vůči Židům byl ostřejší, to sionistické hnutí je silnější. Čili já o tom mluvím proto, že zase vlastně je to součást identifikace až do dneška židovské, jaksi asimilantský, nemůžu říct asimilantský proud, ale ti, kteří jaksi se považují za ty, kteří jsou plně doma v těch zemích mimo Izrael, a současně jsou ale ti, kteří mají za to vlastně, že toto jaksi nestačí pro naplnění jejich židovské identity, stávají nebo volí sionismus, mohou být sionisty mimo Izrael, anebo přímo potom volí Aliju a stěhují se do Izraele. Čili i s tím se vlastně v tom dnešním světě setkáme. Před druhou světovou válkou mezi asimilanty a sionisty byly nesmírně ostré spory. Nesmírně ostré spory, protože sionismus ještě z hlediska náboženského byl považován za něco, co nemělo opodstatnění, protože to nebylo to naplnění toho času Mesiáše. Nakonec i dneska existuje sekta Neturei Karta, což je ultraortodoxní sekta, která neuznává existenci státu Izrael a vlastně jaksi její nejvroucnější modlitby směřují k tomu, aby ten stát zanikl. Je to židovská prostě sekta. Oni také třeba, když začala ta jednání mírová izraelsko-palestinská v 90. letech, tak oni byli mezi poradci Yasira Arafata, což bylo zajímavé, toto společenství prostě. Jo? To už je jenom teda na okraj. Nicméně, já jsem teď mluvil vlastně o judaismu, tedy jako o jednom tedy prvku, který vlastně zcela jistě charakterizuje židovství dnes, s těmi variantami sekularismu,
asimilantská a sionistická ještě varianta. Všechno dneska máme. Na začátku jsem řekl, a teď přijdu k dalšímu bodu, to, co je zcela jistě i silný identifikační moment pro prožívání židovství dnes, ať již pro židy sekulární, náboženské, asimilanty nebo sionisty, je skutečnost Shoah. Shoah je hebrejské označení pro holokaust. Židé, takhle jste to možná zaznamenali, to je slavný film, dokument Claude Lanzmanna, Shoah se to jmenuje, 8-hodinový. Proč židé spíše mluví o Shoah než o holokaustu? Holokaust je z řečtiny, ať už to píšeme, vyslovujeme takto, jako v té řečtině, anebo prostě podle angličtiny s tím c se to dá psát, ale to je jedno. V každém případě to znamená zápalnou oběť. Zápalnou oběť. V Biblii jsou popsány zápalné oběti. V okamžiku, kdy budeme mluvit o vyhlazení přibližně 6 milionů lidí, jako o zápalné oběti, a v Biblii popsané oběti jsou oběti k poctě Boha, tak by se vlastně z toho vyhlazení těch 6 milionů lidí udělal bohoslužebný akt. Což tak nebylo míněno, protože holokaust je metafora. Tady nikdo neuvažoval o této náboženské prostě konotaci. To je metafora, prostě je to zničení ohněm. Je to obraz strašné zkázy, odkaz na krematoria v blízkosti plynových komor. Tak ten termín zdomácnil, tak je užíván, je mezinárodní den obětí nebo obětí holokaustu a tak dále. Nicméně v tom židovském kontextu se používá Shoah, což je hebrejský termín z Bible, který podle kontextu, prostě ale dá se s ním pracovat asi jako se skázou, hrůzou, nepřekonat prostě obrovskou prostě pohromou. Čili Shoah. Podívejte, to, co se za války stalo, je pro židovské společenství na celém světě trauma, které ještě zřejmě několik generací bude trvat. Je jasné, a to chci zdůraznit, je samozřejmě jasné, a všichni to víme, teďka navíc nedávno vyšla kniha Krvavé země od Snydera, prostě kde popisuje v podstatě, co se dělo v tom pásu prostě Polska, Ukrajiny, Běloruska. Je jasné, že za druhé světové války se dělá nesmírná zvěrstva, zahynuli desítky milionů lidí a těch 6 milionů židů v nich je menšina. To je jasné. Pokud nicméně židé mluví zvlášť o Shoah, tak to není jenom kvůli tomu, že by si osobovali jakési zvláštní privilegium na oběť, že by se cítili být větší obětí než jinou. Nedej bože, že by si snad jakoby zahlíželi na oběti národů jiných. To určitě ne. Tady jde jenom o to, že ten proces, který Shoah charakterizuje, je bohužel historicky, tragicky jedinečný. Není samozřejmě hrůzně jedinečný. Tady poprvé, to nebylo vraždění lidí kvůli majetku, to nebylo kvůli dobytí území, to nebylo kvůli získání politické moci, i když tyto motivy tam třeba také byly. Ten zločin byl ve své podstatě jaksi rozměru metafyzického. Tady bylo rozhodnuto a uzákoněno, že se do tohoto světa někdo nemá narodit. Když si vezmete schéma norimberských zákonů a tam se podíváte na to schéma, na ty páry, tak je jasné, že pokud tento pár bude mít kdy dítě, lépe řečeno, že toto dítě nikdy nemá být ani počato. Také vůči žádnému jinému etniku, žádné jiné skupině, a ještě jsem zapomněl, nebylo to pro následování náboženské, vůči žádnému Němci nebo nacisté nebo nacisty i ve spolupráci s jinými národy nebo s skupinami z jiných národů, nepostupovali prostě vůči žádnému etniku tak, jako vůči židům.
Tam skutečně byl jediný cíl kompletně vyhladit. Hitler ve své závěti vlastně lituje jediného, že se toto nepovedlo. Ten proces měl své etapy. Tady se nejprve řeklo, kdo je Žid, přesně se to charakterizovalo, potom byli ti lidé okradeni, připraveni o obživu, připraveni o obydlí, potom byli koncentrováni na jednom místě a posledním bodem bylo zbavit se jich. Zpočátku to bylo jakoby nucenou emigrací s tím, že si je stejně někde najdou a později se to rozdělo až, nebo to skončilo tím vyhlazovacím procesem. A v tomto ohledu, v tomto rozměru, Židé nejen kvůli těm množství těch obětí, protože vemte si, že to, pro to společenství, pro to jeho velikost, to je obrovitá ztráta, ale pro celý tento proces prostě jaksi Shoa v sobě nesou. A je to trauma, které evidentně teda přichází do dalších generací a které budí i potom určité reakce. To já neříkám, jako, že by tady se něco mělo omlouvat, ale to, že jaksi neustále vlastně i v druhé a v třetí generaci židovské toto je v nějakým způsobem jaksi zasuto, protože se ví, že ty rodiny nejsou úplné, že ty rodiny byly zabity za války. Toto se prostě různým způsobem k těm lidem vrací a to přesvědčení, toto se už nikdy nesmí opakovat, toto naši rodiče a prarodiče přežili, to je silným identifikačním prvkem pro židovské společenství. Tak silným, že je to až Židům třeba vyčítáno. Že vlastně, s tím je také možno se setkat, slyšet, že vlastně Shoa, že vlastně vyměnili judaismus za Shoa. Si myslím, že to je naprosto nepřípadná předhůzka. Když bych vlastně vzal židovské společenství jako takové ve světě, já se domnívám, že málo který národ je tak, řekl bych, nábožensky praktikující jako Židé. Celkově. To je zcela jisté. A Shoa to není žádné náboženství. Prostě toto z té paměti vytlačit nelze. Čili i dnes vlastně je hodně Židů, pro něž vlastně jejich židovská identita souvisí právě se vzpomínkou na ty tragické válečné události. Toto je k židovství váže, ne třeba i to na náboženství. Prostě je to vědomí společného osudu. A další tedy faceta židovství současného Izraelu. Jaksi obecný hlas zní ve světě, že vlastně Izrael je stát Izrael, že je výsledkem druhé světové války, že nebýt prostě té hrozné katastrofy, takže vlastně by ten stát nikdy neměli, jako by to byla tedy jakási odměna tedy za vyvraždění prostě milionu lidí. Ale tak to není. Zcela ano, při tom rozhodování o vzniku, vlastně o tom, jak skončí britská mandátní Palestina, toto jistě svou roli do jisté míry hrálo, ale určující roli hrálo to, co už bylo předtím, co bylo po první světové válce, nebo během první světové války, Balfourova deklarace, konference v Lokarnu. Prostě tam všude už byly přísliby, že tento stát má vzniknout a Židé chtěli, aby ten stát vznikl. Protože z hlediska, když si vezmete celou tu vlastně jakoby historickou pouť od geta přes emancipaci, která vlastně se nenaplnila, která vlastně skončila potom skončila vyloučením prostě a pronásledováním za druhé světové války, tak vlastně to sionistické hnutí po té druhé světové válce, nebo už během války velice nabralo na síle a zdálo se vlastně pro velkou část Židů, že toto je jediné řešení. Prostě mít vlastní stát, v tomto státě vlastně žít podle svého v respektu k jiným. Pravda je, to je třeba říct, že to řešení není čisté. To řešení není čisté prostě.
Jakkoliv je možno říct, že na tom území Židé jako jediný národ jsou po tři tisíci let hovořící stejným jazykem, odkazující ke stejným místům, modlící se ke stejnému Bohu. Prostě to místo prošlo proměnami, nebylo jaksi prázdné a od roku vlastně od vzniku Izraele, tedy od jeho vyhlášení, kdy byl Izrael okamžitě tedy napadnut okolními státy, tak od té doby tam trvá válka. A vlastně to trauma vlastně Židů, které je spojeno s druhou světovou válkou, totiž vlastně, jestli tento stát obstojí, jestli nedojde zde vlastně k něčemu novému, hrůznému, tak to trvá. Na jednu stranu. Na druhou stranu, to je třeba říct, Izrael je pro Židy zdrojem nesmírné hrdosti. Nesmírné hrdosti. To je stát, který s tím, jak začal, v jakých je podmínkách válečné, dosáhl jaksi úžasných úspěchů. Vy jste z ČVUT, pravděpodobně mnozí, tak víte vlastně, na jaké úrovni je high-tech v Izraeli, jaké je množství patentů tam, že to je země určující vlastně ve vývoji lékařské techniky. Prostě má druhý největší počet vydaných knih na osobu. 5 izraelských univerzit je v žebříčku vlastně mezi 500 nejvýznamnějšími univerzitami prostě na světě. Ta země v tomto ohledu je jaksi úžasná. To o tom není nejmenšího sporu. Identifikace s ní je pro Židy jaksi významná. Jak z toho ohledu tedy, řekl bych, uhájení toho státu, tak i z ohledu vlastně určité satisfakce, podívejte, co ten židovský stát dokáže. Také je dobré podívat se třeba na Nobelovy ceny, na tu zemi vlastně. Jo. Je to ještě taky, navíc nezapomeňte, to je taky jako až nepředstavitelné. Vemte si, že ta země teďka má něco přes 7 milionů Židů, 1,5 milionu Arabů, mluvím o izraelských občanech, a tuším 500 tisíc nebo 800 tisíc křesťanů a drůzů. A tam počátkem 90. let přišlo do této země tedy 1,2 milionu přistěhovalců. Spočítejte si to na procenta. Přibrat takové obrovské množství lidí. Tam v 90. letech, my jsme tam byli s manželkou v 90. letech na ambasádě, to byla doba, kdy prostě tam měsíčně třeba přiletělo 30 tisíc lidí. A ty lidi přistáli, ty lidi bylo třeba okamžitě někam odvíz, protože se museli vyspat. Tam nejezdili jenom zdraví lidi, tam jezdili lidi, kterým bylo 70-80. A ty už šli do nemocnice a třeba už s ní nikdy nevyšli. A ti ostatní museli být šaceni a živeni a museli se začít učit hebrejštinu. A takhle to šlo pořád prostě. Představte si, a ten stát to zvládl. To je to naprosto, ano, je pravda, že jaksi ta solidarita židovská s Izraelem je velká. Je velká, i když třeba aspoň tak se zdá, že třeba v těch 60. letech, 70. letech, že byla silnější. Ale prostě je to stát, který je skutečně úžasný. Ale prostě je v centru konfliktu, který i k Židům, ať žijí kdekoliv, zaznívá jaksi velice silným hlasem. Z jediného důvodu, protože samozřejmě Izrael je kritizovatelný jako jakýkoliv jiný stát, dopouští se chyb, jakých se dopouští i jiné státy, ale zcela jistě to není stát rasistický, není to stát apartheidu, není to nejhorší stát, co se týče lidských práv na světě, jak by tomu nasvědčovalo hlasování v OSN. To zcela jistě ne. A Židé jaksi ze znepokojení se dívají na to vlastně, že ten stát je demonizován, že vůči němu se postupuje dvojím metrem, jestliže dneska v Radě pro lidská práva máme Kubu, Rusko a Saudskou Arábii, tyto státy mají být garanty lidských práv, tyto státy mají být kritiky Izraele například. A hlavně zatím prostě Židé cítí vlastně, že je zde snaha
Izrael zcela delegitimizovat, to znamená ten stát prostě zničit a zrušit. A jak si vystoupit proti tomu, to je silné. Já neříkám, že všichni Židé. Je tak, jak jsem mluvil o těch dvou synagogách na tom ostrově, tak je hodně Židů, kteří prostě Izrael nemají rádi. Na levici máte, upřímně řečeno, svědčí to o tom, že Izrael je nesmírně demokratický stát, co se týče různých občanskoprávních organizací, co se týká možnosti kritizovat ten stát velice jaksi nelítostně. V Izraeli vycházejí knihy, které jaksi nespomenutou univerzitního profesora z Haify, který vlastně tam vystoupil s tezí, že vlastně Židé nikdy vlastně tam nežili a že nikdy nebyli národ, žádat a tak dále. Prostě toto je možné, ale tím by se člověk neměl jaksi nechat mást. Protože to, že Žid, když tady byl teďka nedávno ten syn generála Šahaka, tuším, teďka tady byl, který říká, že vlastně jediné řešení je tam jednostátní řešení, to znamená zánik Izraele, no tak ano, ale toto není názor většinové společnosti. Čili Izrael je důležité téma pro sebe identifikaci dnes. A potom poslední faceta tedy židovství je, jak Židé žijí v té, které zemi v diaspoře. Prostě jak se jich to dotýká. Zcela jistě dneska jsou velice znepokojeni Židé na Ukrajině, kde jsou evidentní prostě pogromistické tendence. Zcela jistě jsou hodně znepokojeni v Řecku, zcela jistě v Maďarsku. To jsou země, kde vlastně antisemitismus kvete. To se jinak nedá nazvat. Navazující dokonce tedy na tu válečnou persekuci Židů, tedy co se týká jako odkazu na symboly a tak dále. V České republice, zase to je třeba říct, prostě v České republice židovská komunita nečelí žádným, řekl bych, vážným problémům, pokud si je nepůsobí sama. Ale to už se zase bere jako vlastně samozřejmost, ale je to nesamozřejmé. Kolik znáte v této zemi škol, které mají vlastní ostrahu? Kolik je zde kostelů, když jdete se modlit? Máte zde ostrahu, aby vás kontrolovali, jestli kdo jde do toho kostela? A to je pro nás běžná praxe. Aby se vědělo, že ten, kdo tam jde, takže nevyvede něco zlýho. To říkám, prostě to už se bere jako to je rutina. To je rutina. Na druhou stranu současně, ale jasně, v České republice Židé mají všechna práva. To, že zde odsud není nějaká, ta komunita je malinká, to je taky třeba říct, je tady asi 5000 Židů v České republice, z toho asi 1600 v Praze. Ale ta alia, vlastně jaksi vystěhovalectví do Izraele není v těchto číslech tedy, nebo v procentech tomu není nějak výrazné. Je zde židovská škola, školka, základní škola, školka, gymnázium, různé židovské organizace, měsíčník židovský. Řekl bych, takhle v tomto ohledu taková ta rehabilitace toho života, řekl bych, alespoň v té symbolické formě, jako byla před válkou, je, ale fakticky samozřejmě to, co bylo před válkou, na to prostě nelze navázat. To společenství zmizelo v zásadě a ta rána prostě je obrovská vlastně a nenapravitelná, protože židovství stojí na řetězu generací. Jakmile se ten řetěz jednou přetne, tak se těžko navazuje. A tady ten řetěz nebyl jen přeťat, ale prostě na mnoho kusů prostě rozťat. Čili tak to vlastně já vidím, tedy různé ty tváře židovství v 21. století. Samozřejmě každé z těch témat by bylo na zvláštní nějaké jaksi delší povídání a vystoupení, ale v té stručnosti jsem to pojal takto. Samozřejmě pokud teď budete mít jakýkoliv dotaz, tak pokud budu vědět, tak vám rád odpovím. Takže děkuji za pozornost a za čas, který jste tomu věnovali. Děkuji.
Já se zeptal, jestli někdo má nějaké otázky. Já bych pak tady tam něco upřesnit. Když jsi říkal o té ostraze, že jako, když jde do kostela, tak tam jsou nějací, kteří to kontrolovali. Já myslím, že je třeba upřesnit našim křesťanským přátelům, že to není, že bychom se báli českých jako spoluobčanů. My se bojíme arabských teroristů, jo? Proto tam máme tu strach. No? Dobře. Kvůli těm českým spoluobčanům určitě ne. No? No ale já myslím, že to tak nikdo nechápal. Každý ví, jak to prostě ve světě je. Takže, ano. To asi rozumíme. Ale já bych teda, jestli to bylo k doplnění, tak dal možnost kolegovi se... Tak já bych se chtěl zeptat, jestli mě by zajímalo, jak to je dneska u mladí generace Židů, ať už teda v Izraeli nebo v diaspoře, jestli u nich vidíte takový ten postmoderní trend z toho, že oni jakoby, řekněme, už necítí takovou sounáležitost s tím národem, s tou historií, že se to už neidentifikují s tím židovstvím, anebo jestli to je pořád velmi silný, nebo jakou tam vidíte ten... Tak ta tendence, jako samozřejmě ten vliv toho velkého světa je patrný. To je neodiskutovatelné. Izrael v tomto ohledu, řekl bych, k zármutku řady lidí a prostě také tomu podléhá. To je jisté. Ale současně jaksi míra identifikace s tou zemí, míra dát něco té zemi, jako u mladé generace, je obrovská. To se skutečně, myslím, s jinými zeměmi nedá srovnat. V Izraeli, je to do značné míry vynuceno tou situací, nikdo tam není nadšený z toho, že jaksi je tam potenciální prostě stav nějakého střetu, vojna je tam 3 roky, po střední škole se jde na vojnu 3 roky, děvčata prostě jdou na 2 roky. Prostě to je jaksi pro už, řekněme, pro Evropu je to jaksi nepředstavitelné, jako toto. Ti lidi by mohli emigrovat, kdyby chtěli. To není prostě, mimochodem v emigraci mimo Izrael žije asi 700 tisíc Izraelců. Ti, kteří mají izraelský pas, tedy jo, izraelských občanů. Ale to není žádný masový útěk. To v žádném případě ne. Prostě v té zemi ještě platí, že svoboda není samozřejmá. Což si myslím, že je velice důležité a myslím si, že je to i to, co do značné míry zlobí Evropu. Ne Spojené státy, ale Evropu. Evropu na Izraeli, myslím, hodně zlobí ta vazba nebo ta sepjatost s náboženstvím, s vírou, což je, myslím, do značné míry silné, a patriotismus. To je přesně to, co se v Evropě nenosí. Ne víra a ne patriotismus. Ale říkám, potom záleží, hleďte, vždycky všechno záleží na výchově. I tady máte u nás jsou rodiny, které jsou prostě z náboženského prostředí, tak ty děti chodí víc do synagogy než rodiny, které takové nejsou, ale jsou třeba sekulární, ale zase nesmírně aktivní vlastně ve vztahu k Izraeli. Jako i pomoci mu. Takže, a Izraeli se dá pomáhat. A to se děje. Tam je možno vysazovat stromy. Do Izraele mladí lidé mohou jezdit na různé brigády. Jsou vlastně to je, ano, a to se děje, ale jinak to necítí. No a jsou samozřejmě stále lidé, kteří prostě, kterým je to jedno. Kterým je to jedno, prostě, hlavně když je dobrá diskotéka. No. Tak já myslím, že to byla vyčerpávající odpověď, ještě nějak něco k tomu. A další otázky? Prosím. Jestli si můžu zeptat, jste mluvil o té široké škále nebo paletě, pestré paletě toho židovství, možná by se to dalo nějak připodobnit k různým řádům v katolické církvi, protože ta široká paleta nepředpokládá, že jsou tu sekty, to je něco zvláštní. Ne, to ne, ne, ne. Něco jinýho. Mě by zajímalo, jak vlastně se dívá židovská obec, pokud nějaký centrální orgán v Izraeli je takový, že jsou to skutečně věřící židé, kteří nejsou ateisté.
jak se dívá třeba na izraelskou vládu, kde pravděpodobně je spousta ateistů, jestli tam jako nějaké spojení toho trůnu s tím náboženstvím, nebo naopak je to rozdělené a to jsou tam mezi nimi nějaké rozepře, jak jako ta židovská obec tohle chápe, když vlastně to jsou věřící. Židovství, jak si nemá v náboženském slova smyslu, nemá určující hierarchii. To znamená, v Izraeli jsou tam dvě základní ta společenství, aškenáští a sefarští židé. Sefarští židé z arabských zemí a ze Středomoří, a aškenáští židé v zásadě z Evropy tedy a ze střední a východní Evropy. A ty mají své vrchní rabíny. To znamená, ten vrchní rabín prostě jak si rozhoduje, nicméně určující prostě je vždycky to společenství, ve kterém ten člověk žije. To znamená, vrchní rabín je státní funkce. To jsou lidé, kteří mají co mluvit do toho, jakým způsobem náboženství se praktikuje v armádě, to znamená, aby tam byl kašrut, a jak je to v nemocnicích, a prostě co se týká obecně zákonodárství, a jaké jsou sňatky a rozvody a všechny tohleto. Ale jinak vlastně to společenství je vždycky se řídí svým vlastním rabínem. Když jdete do Bnej Braku, což je ta opravdu jako velice ortodoxní čtvrť, no tak a podívá, tam jsou takový velký plakát, když si to tam prohlídnete, tak polovina těch plakátů před někým varuje. Říká, tenhle ne, tohle to nedělají, s tím, prostě je to taková nekonečná, jak si řekla něco, čili jak si, tím neříkám, že to není žádná jako nějaká silná nenávist nebo chraň Bůh, jo, ale spíš je to tak, že je to opravdu velice fragmentarizované společenství. O tom prostě není. Čili ten vrchní rabinát má tu ingerenci do v tom státním, v tom veřejném prostoru, ale jinak prostě, my jsme tam byli, tak tam byla synagoga, kterou vedl rabín Goren, což byl vrchní vojenský rabín Izraele ze šestidenní války, ten měl, a prostě co řekl rabín Goren, tak to platilo. Prostě jako pro ty lidi, kteří teda vlastně, nebo platilo, kteří vlastně tedy nábožensky vlastně žili, no ale není možno říct si teda opravdu a ani tady, jako jo, no tak tady je vrchní rabín, ten má pravomoce prostě na židovské obci, to znamená, že ta židovská obec žije podle toho, jak on vlastně určí v souladu s právem, s tím židovským, no ale to nikomu nebrání vlastně k tomu prostě, aby třeba si řekl, tak jako budu spíš poslouchat někoho jiného, když bych chtěl. Ty jsou v Evropě obce, ale nebo obec. To, že tady je obec, to je vlastně pozůstatek, to je specifická věc tady vlastně ještě z Rakouska, Uherska, z dřívejška. Obec jako taková vlastně vždycky je synagoga, spíše synagoga. To je jako nebo sbor, to je sbor vlastně a ta synagoga si sama skládá peníze a ta si platí sama rabína a ta si prostě platí opravy toho. Prostě to je běžný model na západě. U nás je židovská obec. Ta židovská, ale ono je to také to kvůli tomu vlastně, že ty obce byly tady za války nebo po válce neobnovilo činnost 153 židovských obcí. Takže potom tím pádem vlastně dochází k takovému slévání. Je to něco jiného a taky to souvisí s tím vlastně, jaký tady byly zákony prostě za toho komunistického režimu vlastně, že ty obce takhle museli fungovat. Když to venku je to opravdu spíš jako synagogy. Ale ta shoda je, to není tak, že by každá synagoga byla jiná, prostě ten zákon je jeden, pravidla jsou jedna, takže jak si to nejsou nějaké velké rozdíly. To není. Maximálně se uvažuje o tom, kde ten člověk studoval. To znamená, máte ješivy, to jsou rabínské semináře a on se ví, tak on studoval v Jeruzalémě Merkaz Harav, no tak dobrá, tak to je doporučení, kdežto když studoval jinde, no tak dobře, no. Tak. To možná bylo i dřív, ne? To určitě, taky to samozřejmě, a taky to je hlavní z té chasidské tradice známo, prostě, že se za těmi rabíny putovalo. Prostě za nima chodili, jako, že jo, jako, tak on měl svý žáky a tak on se pohnul a všichni s ním. Jako, no. Už nám tady víte, pomalu začal z toho dělat debatu v pořádku, jenom jestli náhodou někdo by třeba se nechtěl zeptat na něco dalšího. Ano, prosím. Já bych měla takový lehčí dotaz ohledně toho
Já myslím, že k údivu pana rabína Sidona jsou stále lidé, kteří chtějí konvertovat. Ale kolik jich je, no já si myslím, že já nevím, to, ale ten, já si netroufnu říct, já si myslím, že jich nebude ani, tak ani 10 ročně. Sekci. No to záleží na něm. To záleží na něm, co mu je blízké. Prostě když, proto vlastně on už vlastně začne chodit do té synagogy, do toho společenství a v tom společenství teda jaksi přijímá pravidla vlastně a toho konvert tam vlastně přijímá, nebo tam je konvertován. Jaksi. Přičemž v tom ortodoxním tradičním je to opravdu složité. Když to v tom liberálním to jde poměrně rychle. Také jsou různá pravidla. Jaksi židovství je dáno podle jaksi buď je konverze nebo podle maminky. To je základ. Když to jsou třeba ty liberální obce, tak tam když vlastně je tedy tatínek židovský a maminka ne, tak už vlastně s tím potom třeba nedělají moc velké jaksi problémy a toho člověka do toho společenství berou. No lepší ne, pomalu, když je maminka, tak není diskuze, ten člověk je žid. Kdežto když je tatínek, tak vlastně v tom tradičním společenství, i když je tatínek, tak musí konvertovat. Tam to prostě tak to neplatí. Jako jo, no. A potom, když je třeba člověk, jako řekněme, osminovej žid. Cože? Lejte, já vím, ne, tohle to, ono to nezní hezky, jo, protože takhle to jaksi není. Podstatné je, jestli ten člověk vlastně chce přijmout tu víru. A pokud chce, tak to společenství prostě, tak jsou pravidla, která prostě jsou dána k tomu, asi jako když se člověk třeba připravuje na křest, si to představuju, tak jsou prostě určitá pravidla, je to určitý proces, něčím musí projít, něco si musí osvojit, něco musí prokázat a potom je přijat. A je to podle pravidel toho společenství, ve kterém je. Tak si laicky si říkám, že možná i v rámci křesťanského společenství to třeba může být různé, nebo že to různě dlouho trvá, záleží prostě na tom, kam se člověk přikloní. Jako jo, to určitě ano. Děkujeme za otázku, tak další. Prosím. Jo, neturej karta. No tak vrátit, no je to tak, no. Je to tak, podívejte, jak si existuje takový ten zvláštní, tito lidé jsou o tom přesvědčení z náboženských důvodů. Oni mají za to, že vlastně po zničení jeruzalémského chrámu zanikla židovská státnost v Eretz Israel a její obnova, oni to chápou jako tedy boží trest, a její obnova je možná pouze z boží vůle a ne z politického rozhodnutí. Stát Izrael oni považují za vzniklý z politického rozhodnutí, což jim vadí proto, že vlastně jakoby zabraňuje tento stát tomu, aby tam někdy vznikl ten stát, jaksi ten mesiášský, řekl by. A proto oni považují za svou náboženskou povinnost dělat naprosto všecko proto, aby ten stát zanikl. Oni to nedělají tedy žádnými násilnými prostředky, ale jsou hodně hlasití. Kromě nich ještě je v Izraeli třeba je řada ortodoxních židů, kteří sice v Izraeli žijí, ale nepřijmou nikdy jaksi izraelské občanství. Ten stát je nechá být. Víte, ten stát je k ním velkorysý vlastně, on je nechá být, prostě se s nima netahá. Jo. Ale potom je ještě, vlastně to je v té náboženské oblasti, ale potom je to je známý fenomén, vlastně židovská sebenenávist. To, jak si psychologové by, jak si ty s nimi pracují a židovská sebenenávist je ničivá. Protože to je vlastně známo to se projevovalo už vlastně i ve středověku a prostě když člověk přijme, že vlastně, jestliže je
ta většinová společnost nějakým způsobem proti němu, tak on to přijme. On si řekne, že je vinen. Že je vinen a že se toho musí zbavit. A nejlépe se toho zbaví jak? Když to těm svým bratrům vysvětlí a pomůže jim, aby se vlastně z toho svého bludu dostal. Takže když třeba i ve středověku byly takový třeba ty ostřejší jako některé spory disputační, tak ty často vedly proti Židům pokřtění Židé. To, a stejně tak dneska ve sporech kolem státu Izrael, takový, no a Chomsky prostě, a to je řada intelektuálů, kteří levicových, kteří jaksi, to je takové autodafé, kteří prostě potřebují dát veřejně najevo, že oni s tímto nemají nic společného. To tak je, no. No. Děkujeme. Pro další. No, prosím. Co vlastně jde z toho zúčí, co je vlastně posunutí, jestli vlastně kdo je musí křesťanci mají jakoby stejnýho Boha, jestli to je. Ale jakoby asi ty konvence k tomu se liší, co je posunutí. Tak o tom, že... To nevíme, že jo? existuje v židovství koncepce Gilgul Nešamot, to znamená ten koloběh duší. To znamená, že se duše vracejí do tohoto světa. To znamená, což je asi něco jiného, což je asi něco s tou mou chabou znalostí, což je asi opravdu něco jiného, než vlastně představa o křesťanském společenství. Takže ty duše se prostě vracejí a očišťují. Stačilo. To stačilo. Cože? Koncepce kabalismu, to je koncepce chabat třeba, jo? No. A to není jediná koncepce? No není, no tak dobře, ale jak, potom je, ano, tady jsme četli prostě skříšení prostě jaksi mrtvých, ale že by to bylo nějak jaksi rozpracováno nějak specificky, jako co bude a jak bude, to opravdu ne. My jsme tady na to téma měli večer, možná to příští rok děláme, spořádáme znovu a jo. Přizveme i odborníka tady. No ale je to vlastně, tady o tom vyšla celá knížka. Skříšení a nesmrtelnost židovské tradici. A tam je vlastně, to je popisováno, prostě na to není opravdu úplně jednotný názor, vlastně, kdy se to objevuje, jak to postupuje. Ale já si myslím teda přeze všecko, že jaksi, tak jak já jsem to znal, že jaksi, nejsi mohu říct určující, ale prostě silná je tato koncepce tedy. No. A co je teda obsahem slova Gehenna? Gehenna je, to je jako vlastně Šeol, to je jaksi podsvětí. Podsvětí, protože jsou vlastně, když se třeba na Jom Kippur, když se mluví vlastně o tom, co je svým způsobem nenapravitelné. Protože člověk, já jsem o tom mluvil, prostě člověk se může napravit a něco změnit, ale něco je nenapravitelné a tam se pak píše, že ta duše je vyťata. A to je ten pád, to je jako, to je pád opravdu dolů. To už jaksi definitivní teda. Ano, tak to je doplnění toho. To je v té představě, ale mluvíme o představách. No. Ano, Pepo. Když se zeptal, ty rabíni v té obci jsou demokraticky volení, nebo jak jsou ustanovány? No tak my jsme jaksi obec neměli moc, jaksi stanovat, ano, tak ten rabín, teďka momentálně v Praze rabín Sidon, který vlastně se vracel počátkem 90. let a v té době tady žádný rabín nebyl, vůbec žádný, a mezi tím vystudoval ještě rabín Peter, který byl tuším 12 let v Jeruzalémě. Takže to jsou dva rabín. Jo, a ještě tady rabín Kliment, tuším. Takže jsou tři, ale židovská obec v Praze má dva rabíny. Vrchní a pražský a zemský je Sidon. Ten je jmenován reprezentací. To znamená, ta reprezentace, tam jsou volby,
a ta reprezentace určuje, kdo bude rabín. To jsou ti zvolení zástupci, řekněme jako parlament, teda jestli bych to takhle mohl. A to má nějakou tradici. Takhle ano, ano, že ten rabín je, pokud není zase povolán synagogou. Jako úplně nejběžnější je, že ta synagoga má svého rabína, protože ta synagoga si ho vlastně jako si ho platí teda, čili ona si ho vybírá. A tady v Praze je, že vlastně to je zaměstnanec obce a ta obec ho ustanovuje do té funkce a říká mu, co bude dělat. Takže ten rabín Peter, tady ještě synagoga jubilejní v Jeruzalémské ulici, čili to je rabín té druhé synagogy a zas má zvláštní, oni mají různá pověření, jeden se víc věnuje kašrotu, druhý se víc věnuje vzdělání, prostě někdo víc přednáší, je další má na starosti, já nevím, pohřby, svatby a tak, prostě, že to mají rozdělené. Víte. Já jsem ještě dotaz, ale bojím se, aby nemáte Páter Slámečka návrh na exkomunikaci, že se moc ptám. Mě zajímá, Baruch Spinoza, který byl vyobcován vlastně z obce, židovské obce v Jizuzemí, tak jestli dneska, dnešní vlastně židovské obce nebo dnešní židovství je možné už po té emancipaci najít nějaký důvod, který vede k vyobcování, nebo jestli vůbec tohle nejde ani udělat, něco jako v katolické církvi exkomunikace, tak jestli nějaký důvod k tomu, aby vyobcovala židovská obec v dnešním 21. století, jsou nějaké... Já si to nedovedu představit. Neexistuje. Já si myslím, že by to mohlo být nějakým úplně uzavřeným prostě ortodoxním a opravdu uzavřeným vlastně až takovým sekty, jako společenství na způsob sekty. Tak tam si to dovedu představit, že prostě řeknou tento člověk tady to ten už nevím. Ano, to je kladba. To se neděje. Kladba. Já jsem o tom neslyšel. Protože upřímně řečeno, tehdy to mělo jaksi drtivý dopad, protože nebylo vlastně kam jít. Když to teďka, prostě ten člověk se sebere a jde. Ne, že by nebyli lidé, kteří jaksi ta společenství opouštějí a je k tomu důvod, že se nějakým způsobem provinili. To se prostě stává, jaksi, jo? Takže jdou potom pryč, ale takto, tak jak to popisujete třeba s tím směnou, to ne, to prostě už je jiný svět. To už je jiný svět, prostě, protože ten svět už není jenom prostě náboženský, ten židovský. No a představa taková jako v liberálních obcích, že by něco na to opravdu ne. Tam vlastně naopak zase řekl bych, ta rozvolněnost už je taková, že vlastně pak už je, myslím, na místě někdy mít i jaksi pochyby o tom, jestli je to ještě vůbec jaksi společenství, které je na místě spojovat, a to nemyslím u nás, jo, které je na místě spojovat prostě s vírou a s náboženstvím. To vlastně v Americe a tak tam je hodně možností. No. Stačilo takhle, já jsem tam viděl ještě otázku další. Jestli to mám poslední, už budu mlčet, jestli bychom toho liberalismu, jestli podmínkou k židovství opřískat dneska. Či je liberální, můžeme říct tak, že prostě už je to z hygienických důvodů vlastně dneska už... Pokud já vím, tak i v těch liberálních a reformních obcích na tom trvají, pokud vím, tak ano. Ale třeba zase, teď už je to zase někde jinde, třeba ve Spojených státech se tento úkon dělá u drtivé většiny novorozenců nikoli z náboženských důvodů. Takže tam vlastně zase to není. Ano. Prostě ty rodiče, prostě protože čistě ze zdravotních důvodů. Akorát, že to nemá tu náboženskou konotaci, protože je to náboženský obřad, čili není to bráno jako obřad, je to operační zákrok, ale který je naprosto běžný u novorozenců. Tak já bych to dal prostor, tam jsem viděl, kolega se hlásil. Ano. Nerozuměl. Jak dlouho funguje? No, od roku 1906. Vy to jste neslyšel, tak Jeruzalémská synagoga. To je ta k hlavnímu nádraží, v Jeruzalémské jaksi. No tak jo, tam jsou bohoslužby, tam je bohoslužba každý pátek večer, v sobotu večer, svátky, jsou tam bohoslužby. Ale ne v té hlavní lodi, protože to je obrovské, jako to byla,
jak si tyto synagogy byly takto plné, jak si, nebo plné, zaplněné před válkou, že jo? Nebo ještě i před první světovou válkou, ale teďka už se modlí v zásadě v té zimní modlitevně. Že já vás strašně špatně slyším. Tohle patří pod židovskou obec v Praze a je to... No, protože to je na obci. Na obci tam jsou rozpisy a třeba je měsíčník židovské obce a tak tam jsou napsány všechny ty časy. To znamená, že to jeruzalemské, a tuším, že tam je i venku taková vývěsní tabule, kde je napsaný, kdy tam začínají bohoslužby. Čili když tam budete chtít jít, tak to zcela jistě je možné do jeruzalemské. Odpověď na otázku, jestli ta synagoga funguje. Ano, funguje. Tak ještě další otázka. Já jsem se chtěla zeptat ty čtyři proudy, které jsou tady v Praze, které jste hovořil reformní a to všechno spadá v obec, nebo to nějaká obec? No, to je právě. Jaksi pod obec, jako pražská židovská obec je staronová synagoga a ta jeruzalemská. To je pražská židovská obec. Všichni ostatní, Chabad je úplně mimo. Chabad to je prostě chasidské společenství, vlastně ty jsou úplně mimo, nebo mimo, prostě ty jsou pro sebe naprosto mimo židovskou komunitu, kdežto ti lidé, kteří chodí do Bejt Praha, což je konzervativní, a Bejt Simcha, což je liberální, tak někteří z nich jsou i členy pražské židovské obce, jaksi, čili oni vlastně jsou halachicky nebo podle zákona židé, ale chodí tady do těchto synagog, do těch svých synagog, ale ty jsou členy Federace židovských obcí. Čili ty jsou za sebe a Federace židovských obcí je střechová organizace židovských obcí a ještě různých organizací. Ale není to součást teda přímo židovské obce v Praze, nicméně dostávají od té židovské obce v Praze podporu, aby mohli, a jsou jim propůjčeny k bohoslužbám domy, které vlastně to patří židovské obci. Lépe řečeno Bejt španělská synagoga. Bejt Simcha, ta má vlastní modlitevnu. Ty mají vlastní modlitevnu. Ještě někdo nemusí. Chci vás pro váš osobní názor. Myslíte si, že se dnes a židé nemají čeho bát? Nemyslím, jako je stejnou formou, ale myslíte si, že není čeho se bát? Tak já si myslím, že ta židovská zkušenost je taková, že vlastně se nic nemá brát za jisté. Ta židovská zkušenost je taková, že jeden den člověk si myslí, že je vše v nejlepším pořádku a druhý den je to přesně na ruby. Takže v tomto ohledu jistá vnímavost k tomu, co se ve světě děje, je na místě. Na druhou stranu, to je takový hezký jaksi verš a popěvek, který je možno často slyšet, a to je výrok rabího Nachmana, že celý svět je jako úzký most a nejdůležitější je se nebát. Tak to je někde mezi tím, že člověk má být jaksi vnímavý k tomu, co se děje, ale jaksi mít strach dopředu. No jo, no jistě, tak jsou určitá rizika, ano. Izrael jsou milion lidí, kteří nemyslí na nic jiného, než na to, aby Izrael zanikl. Existují prostě antisemité, jo, ale prostě ta nenávist ve světě vždycky byla a přeze všecko se mi zdá, že kdyby nebylo víc toho dobrého, tak tenhle svět už by dávno neobstál. Takže já jsem přesvědčený, že vlastně zachcel mít jaksi strach dopředu, to asi ne, to určitě ne. Židi, předpokládám, budou jako i z tohoto důvodu jako lehce
To je to tak, to připouštím. Připouštím, že někdy ta obava se může projevit, to určitě, ale to určitě ano, no, to záleží. Ale to už zase souvisí vlastně s tím, jak si často s tou rodinnou historií, to, co se v těch rodinách odehrálo. Jako lidi, kteří přežili koncentráky, tak ti se nevraceli jako ti, kteří prostě žili jiný život. A děti, které s nima vyrůstaly, často prostě třeba nějaké úzkosti přejaly. To je. Tady mimochodem, tady při židovské obci působí skupina psychologů Rafael a vlastně ne že by to není žádné nemocné společenství, ale prostě to už je určitá specializace v rámci psychologie posttraumatický syndrom, který se samozřejmě netýká jenom válečných zkušeností a ti s tím pracují teda. To ano. No. Děkujeme. Další otázka? Já myslím, že už. Tak jo. Vypadá to, že žádné další otázky nejsou. Takže já vám děkuju, že jste přišli dnes večer. Panu doktorovi děkuju, že tady měl velice poutavou přednášku a já tady pro vás mám takovou malou pozornost. My našim hostům dáváme víno, a protože dneska tematicky ten večer byl židovský, tak jsem doufal, že bych to mohl trochu tematicky sladit a že bych donesl košer víno. Ale já jsem bohužel v tomhle nebyl úspěšný. Já jsem přemýšlel, kde se dá něco sehnat a kde se dá něco koupit. Přítel Google mi poradil a pohyboval jsem se právě kolem židovského muzea. A já jsem tam mluvil nějaký obchod, který má byl údajně vlastně v tom prostoru té náboženské obce. No a protože jsem to obcházel, nemohl jsem se dostat do ní, jsem říkal, to je nějaký zvláštní, jak to asi tady funguje, kde to nakupují. Pak jsem viděl, že když nějaký zvonek zkusím zazvonit, zazvonil a v tom žiku mě byl takový jako pořádný hromotluk, že já jsem subtilně jsem se lekl, co se děje a hned začal zvídat, co chci, takže tam jsem pochopil, že pravděpodobně nemám šanci uspět, tak bohužel dneska jenom obyčejný víno. Ne, to není bohužel. Dobře. Tak děkujeme moc za přednášku. Dobře.